vlastně ty impulzy vlastně z těch chomáčků. Čili vy můžete zachytit v podstatě i to, že já nevím, na druhé straně polokoule máte brášku, něco zažívá, něco silně, je tam velké propojení a vy to vlastně zachytíte. Že obsahy myslí spolu komunikují. Vysílač, tak, jo? Takže proto to přirovnání, že je přijímač a vysílač, je to zase chápe přirovnání, ale jak, k čemu vám to jinému přirovná? Ale je to jedna jediná mysl. No. Ale přijímač, vysílač je v podstatě, to jsou ty chomáčky, které, které navzájem jsou propojené. To jsou ty obsahy a ty se navzájem, ty obsahy jsou jakoby individualizované a ty tak spolu komunikují, tak to vypadá. Tak. Ty se navzájem ovlivňují jistým způsobem. Takže tam jakoby nějaká médium je ta mysl, vlastně přes tu se to vysílá přímo. Jakoby. Ta jedna mysl, ta jedna mysl. Jo, dobře, díky. Můžu se ještě na něco zeptat, prosím. Co dělají jinak ti lidé?